Namísto 2000 státního příspěvku u stavebního spoření jenom jeden. I s tím počítá vládou připravovaný úsporný balíček. Opoziční poslanec Patrik Nacher v naší nedělní Partii Plus řekl, že snížení příspěvku státní kase nepomůže. Podle lidovce Michaela Kohajdy ale opozice pouze kritizuje a nepřichází s vlastními návrhy. Necelé 4 miliardy korun. Tolik plánuje vláda ušetřit na změnách ve státním příspěvku u stavebního spoření. Znehodnocujete produkt, který tady funguje 30 let. Já se třeba budu snažit tenhle ten produkt zlepšit, změnit, zmodernizovat, ale ne to prostě šmahem takhle pera zrušit. Podle Michaela Kohajdy kabinet Petra Fialy na modernizaci pracuje, se stavebními spořitelnami vyjednal nové podmínky. Stavební spořitelny budou spolupracovat se státem, aby svým klientům kromě úvěrů poskytli také poradenství ohledně toho, kde mohou čerpat na stavební úpravy, které budou cílit na energetické úspory. Výše příspěvku se měnila opakovaně a vždy se škrtalo. Od roku 1993 stát přispíval až 4500 korun. V roce 2004 zeštíhl příspěvek na 3000. V současnosti dělá příspěvek 2000 korun. Od nového roku by měl být o polovinu menší, a to ve výši 1000. Udělali z toho deficitu státního rozpočtu posvátnou krávu. Oni prostě jedou normální účetnictví jako pátá třída. Ale pak bych kolegu Nachera požádal, ať řekne, kde jinde tyto 4 miliardy se mají uspořit. A my od opozice jenom slyšíme, tohle je špatně, tohle bychom nedělali. Já vám tady nevysolím přesně, jak to má vypadat v momentě, kdy vláda každý týden mění svoje návrhy. Poslanci se k projednání konsolidačního balíčku sejdou už v úterý 11. července. Jakub Kokoška, CNN, Prima News.